Takže dnes je ráno, 8. září, sobota, a noc byla plná překvapení v podobě stoupající hladiny řeky, mojí milované řeky Opavy, která přešla do takovéhoto stavu a zahradu poznamenala tímto způsobem. Auto jsem už odvezl včera večer s tím, že dneska si vystačím z lodí. Lodna mi počkala, uvidíme, jak mi poslouží. Tak, tady byla suška dlouhá léta, taky spadla. Podmáčena přímo do řeky. Podíváme se ještě na souseda Blachu. Soused Palaky, když tam vidět není, je na tom podobně. Snad ještě moje maličkost. Takový jsem já. Lukíku, přežil jsem to. Díky Pánu Bohu a svému pevnému odhodlání. No a ještě chyběl záběr ze zadního okna. Směrem k přejezdu, který tam za břízkou není vidět. A ploteček u Blachu. Členem strany jsem se stal, když jsem byl asistentem profesora Petra v Berlíně, to znamená státní zaměstnance. Jiná možnost neexistovala. Najednou jsem našel poštěný dopis, v němž se říkal a svůj příspěvek. Voda už opadla asi o 25 cm. Takže už je trávník vidět. Ale v noci, když jsem šel spát, tak přetíkala přes ten rantl. A hodně přetíkala. Někde najdeme ještě chochvalce, které budou přesně říkat, jak se vysoko ta voda jde. A jdem se podívat dál k sousedům.